Dlouho očekávaná noc boje s pořadovým číslem 9 se uskuteční v sobotu 13. října od 19 hodin 30 minut. Akce pod názvem Noc boje 9 se uskuteční v Mariánských Lázních na zimním stadionu 13.10. a organizátorem je Ravana Gym Mariánské Lázně, klub thajského boxu. Program Noci boje je již mnoha let tradiční. Ten systém stavění té akce je víceméně stejný. Začíná nějaký hlavní ceremoniál, kde nastoupí všichni bojovníci, moderátor představí sponzory, představí všechny ty bojovníky. Poté se bojovníci odeberou do šatén a nastupuje první zápas a ten průběh běží tak podle toho, jestli padají knockouty, jestli ty zápasy jsou doboxovaný na všechny tři kola, jestli je tam zranění, prostě ten průběh té akce je po každý jiný, ale ten úvod, ten začátek s tím hlavním ceremoniálem je víceméně stejný. A na kolik zápasů se letos mohou diváci těšit? Letos máme naplánováno 11 zápasů, což je 22 zápasníků, ale nikde není daný, že to tak bude, může se, ještě mají zbytky tréninku, můžou se zranit, může nastat jakýkoliv rušivý element a může těch zápasů být méně. Každopádně naplánováno jich je 11. Vrcholem celé akce je poslední zápas večera, kdy nastoupí náš domácí Daniel Drábek proti pražskému borci z Lana Gymu Láďovi Krištůvkovi. Láďa má za sebou už 3 titulové zápasy, který vyhrál. Myslím si, že pokud si tyhle bojovníci sednou, tak jak my slangově říkáme, bude to parádní štípaná. A uvidíme také nějaké zápasníky z Mariánských Lázní. Za Mariánsko-Lázeňský klub nastoupí 4 bojovníci ve 4 zápasech pod pravidly thajského boxu a K1. Parkování je zajištěno u obchodního domu Kaufland a pořadatelé každému doporučují teplé oblečení. A po akci vás zveme všechny na závěrečnou afterparty do D-klub Dileň Mariánské Lázně.